Can we start? Yep. Dobré odpoledne, vítám vás na tiskové konferenci České fotbalové reprezentace před čtvrtfinále UEFA Euro 2020 proti Dánsku. Na vaše otázky jsou připraveni odpovídat trenér českého týmu Jaroslav Silhavy. Dobrý večer. Dobrý večer. A kapitán české reprezentace Vladimír Darida. Dobrý den. Dobrý večer. Rovnou se můžete začít hlásit o otázky. Nemálo hodin ještě. Ještě je u nás vlastně po dvě hodiny míň. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, mám se nejdřív ptát na Láďu, nebo... Ano, ano, prosím, otázky nejdříve na hráče. Tak Láďo, dobrý den, já bych se ptal, jak to s váma teda vypadá po zdravotní stránce, jestli jste na tom už výrazně líp než před osmi finále, jestli jste teda připravený 100% do zítřejšího zápasu, děkuju. Já můžu s klidným svědomím říct, že jsem 100% připravený na zápas. Absolvoval jsem včera plný, celý trénink bez problémů, bez reakce, takže do zápasu jsem připravený. Lukáš Michalík, Český rozhlas. Padli tu dalekou cestu do Azerbajdžánu. A co říkáte na ty podmínky tady, protože je opravdu velké teplo, tak jestli to může být problém v zápase a ještě jak vnímáte to, že tady asi nebude tolik lidí. Díky. Mrzí nás to, že to třeba nebude mít takovou atmosféru jako ten předchozí zápas, ale s tím asi nic nenaděláme, my se musíme na to připravit a o to více koncentrovat hlavě na ten zápas a na to, o co tady jde, jak je ten zápas důležitý. A cestování si myslím, že jsme zvládli bez problémů. Letěli jsme dva dny dopředu, abychom si tady zvykli na to prostředí a to si myslím, že nám pomůže. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Vládě, zdravím, doufám, že se slyšíme. Zeptal bych se, říkal jsi, jestli 100% připravený, ale přece jenom nemáš trošku obavy z toho, že jsi měl tu zápasovou pauzu a že by tohoto mohlo být potom znát, nebo se cítíš v pohodě? No, myslím, že kondičně by to neměl být žádný problém, protože těch zápasů předtím bylo dost a v tomhletom nevidím žádný problém. Michal Kvasnica, Deník Sport. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Laďo, dobrý den, chtěl bych se zeptat, jestli v kabině padla nějaká motivační slova o tom, že můžete vyrovnat po 17 letech ten úspěch z Eura 2004 a jestli padla i nějaká ta analogie na to, že i tehdy bylo ve čtvrtfinále Dánsko. Jestli jste se o tom bavili, jestli je to tak nějak téma, že jste blízko vyrovnání tady toho semifinále. Děkuju. Úplně konkrétně nebo přesně takhle jsme se nebavili, ale samozřejmě všichni vnímáme to, že to je velká šance na to uspět a dostat se takhle daleko, takže všichni jsou nažavení a chceme ten zápas zvládnout. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Dobré poledne, u vás dobrý večer. Vláďo, chtěl bych se zeptat trochu na Dány, kteří vás čekají. Bude to soupeř trochu jiného kalibru, než byli Holanďané. Co teda o nich zatím víte, jak byste charakterizoval, co byste k ním případně řekl? Dánsko, ač to nezní tak jako třeba Nizozemsko, Francie, Itálie, tak je to velmi kvalitní a silný soupeř. To si uvědomujeme, jsou myslím, že desátý na světě a nebereme to tak, že bychom my byli asi v roli favorita v tom zápase, ale chceme uspět a myslím, že narazí na sebe dva týmy, kteří hrajou hodně týmově, nejsou tam v jejich týmu žádné nějaký hvězdičky, ale jsou tam hráči, kteří hrajou ve vyspělých ligách a jako tým jsou velmi silní. Martin Moravec, DPA. Hello, Mr. Darida. You said that you're 100% ready for the game, but do you expect to stand in the starting lineup? Ano, do zápasu jsem připravený naskočit od začátku. To, jestli to tak bude nebo ne, tak to je asi spíš otázka potom na trenéra.
Jonas Dalgaard, Bold DK. Hello, this is for the coach. In Denmark, we talked a lot about the Danish team's possibility to change its formations during the games. Is Denmark a hard opponent to prepare on in that sense? Tak dobrý den. Tak vzhledem k tomu, Láďa už o tom mluvil, Dánové hrajou týmově, nejsou tam žádný velký hvězdy, ale dohromady tvoří skvělý tým a hrajou podobným stylem jako my, takže nás nečeká nic jednoduchého a vnímáme samozřejmě ty absence, které byly v předešlých zápasech, především asi Poulsen, Kjær a tak dále, ale myslím si, že když by nemohli tyto hráči, takže mají za sebe adekvátní náhradu a prostě ta jejich síla bude stejná. Jestli má ještě Lukáš Michalík z Českého rozhlasu otázku na hráče. Počasí tady, velké horko, velké dusno, tak jak to vnímáte vy, jak se vám v tom hraje, jak se s tím co nejlépe srovnat? Díky moc. Už je důležitá příprava během dneška, zítra celého dne, abychom se dokázali co nejvíc zavodnit a připravit se na to, že to nebude nic lehkého, ale ty podmínky jsou stejné jak pro nás, tak pro dánský tým a v tomhle tom to asi nebude mít žádný tým nějakou výhodu. Já pro tuto chvíli Vláďovi děkuju. Může se jít chystat na trénink a my můžeme pokračovat druhou částí tiskové konference otázkami na trenéra. Jonas Dalgaard, prosím. Again, sorry if I didn't hear it was for Darida only. Who do you see as Denmark's most important player and how have you been preparing? To je jednoduchá otázka, tým dámská a ten týmový duch, který oni mají, tak ten má obrovskou sílu a pak z toho samozřejmě ty hráči jako Schmeichel, Christensen, Poulsen a Dolberg, Delaney, jako ty tvoří skvělý tým a v tom je jich asi největší síla. Jonáš Bartoš, Deník Sport. Dobrý den, trenére. Jak moc ještě uvažujete o složení základní sestavy? Nebo jestli můžete, samozřejmě jasné, že neřeknete přesně, ale jestli už máte vyjasno, případně jestli tam budou teda nějaké změny a jak je to složité vůbec tu sestavu určit? Tak samozřejmě rozhodující je zdravotní stav. Tady jsme slyšeli Láďu, že včera už absolvoval celý trénink bez problémů. Dneska se cítí dobře, uvidíme po tom dnešním tréninku, jak bude vypadat a na základě toho se rozhodneme o té sestavě, kde samozřejmě taky není to úplně ještě dneska teďko 100% daný, kdo zítra nastoupí. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, trenére. Já bych se ptal na stejnou otázku, co už tady padla na Láďu, jestli bude nějaká třeba součástí předzápasových řeči vaší motivace, ta vzpomínka na ten rok 2004 a na ten výsledek 3-0. A jak vůbec na ten zápas vy vzpomínáte v roli asistenta tehdy? Tak já na něj vzpomínám moc rád, protože hodněkrát už jsem o tom hovořil a zpovídal na vaše dotazy, ale myslím si, že dnešní tým jako samozřejmě vědí, jak jsme hráli tenkrát tom 2-4, jak to bylo úspěšný, ale dneska už je prostě, jsou tady a teď, jo, takže ani nemám připraven žádnou řeč v tomhle smyslu, jo, máme tam samozřejmě víc věcí motivačních, ale nebude to směřovat k tomuto utkání. Lukáš Michalík, Český rozhlas.
Dobrý den, já bych se zeptal ještě na zdravotní stav obecně, jestli jsou všichni hráči připraveni dnes trénovat a jestli ještě můžu dotaz na to, že vlastně tady bude minimum českých fanoušků oproti tomu zápasu v Budapešti třeba, tak jak to vnímáte, jestli to může být velký handicap? Díky. Tak v tuhle chvíli jsou všech 26 hráčů připravených naskočit do hry zítra, což je potěšitelný. Ta druhá část otázky, to mě nejvíc asi mrzí, že když si vzpomenu v Budapešti, jaký to bylo úžasný s našimi fanoušky, zase po dlouhé době vnímat a vnímat ten celý, ten plný stadion, tak tady se obávám, že tomu bude naopak a určitě to fotbalu, atmosféře toho fotbalu neprospívá, ale nic s tím nenaděláme, takže my se na to musíme připravit zodpovědně a popracovat ten postup. Vojtěch Povejšil, iDnes.cz. Dobrý den, trenére, slyšíme se. Ano. Já bych se chtěl zeptat ještě na to téma té sestavy, jak pro vás složitý přemýšlení to je, když se vezmou ty dva pohledy, že vítězná sestava se nemění, ale zároveň vám se vrátil uzdravený kapitán plus levý bek, na kterého jste vlastně dlouho spoléhal třeba v kvalifikaci a tak dále. Tak jak složité to pro vás bylo vlastně to přemýšlení na tou sestavou nejen z tohohle pohledu? Děkuji. Tak samozřejmě složitý je to pořád, protože teď, jak už jsem řekl, tady v té odpovědi předešlý, ještě to není úplně stoprocentní. Uvidíme Láďa, jak dneska dotrénuje, jak se bude cítit, to určitě bereme v potaz. Pak je tam víceméně, už jste to na kouk, Zonza Bořil nebo Pavel Kadeřábek, jo, taky téma. Takže není to jednoduché, ale myslím si, že věřím tomu, že se rozhodneme správně a že to bude tak, že to nenaruší tu touhu prostě pokračovat v tom výkonu, jako tomu bylo s Holandskem a že budeme na to hlavou hlavně připravení a hráči vědí, co je čeká. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Já bych ještě takovou otázku k Dánsku, trochu si o nich mluvil. Je to takový manšaft podobného herního stylu, jako máme my. Co by na něj mělo platit? Asi jim fotbal neznechutíte nějakým důrazem, osobním bráněním. Jaký zbraně teda volit na Dánsko? Tak především se jim vyrovnat tady v tom nasazení, jo, jako v tom naturelu, v tom přístupu, což si myslím, že jo, že to dokážeme to zvládnout. A pak samozřejmě tady bude ten rozdíl té kvality. Jo. Prostě jedna chybička může rozhodnout o tom, v tom okamžiku, jo, ten vývoj utkání najednou se převalí na jednu stranu a tak dále. Takže já věřím, že my jsme schopni být jejich týmu je tam jako velmi dobrých hráčů, který můžou taky rozhodnout, ale já věřím, že to budeme my, kteří využijou, dokážou využít ty chybičky soupeře a tou kvalitou se dostat do vedení, ať už po standardce nebo po nějaké chybě soupeře. Takže myslím si, že to bude hodně vyrovnaný utkání a soubojový a že prostě budou rozhodovat maličkosti. Petr Havlík, ČTK. Jestli jsem dobře koukal, tak je tam kolem 30 nebo přes 30 stupňů v Baku. Zítra má být dokonce snad 35, takže jestli už na to nějak třeba připravujete mužstvo, nevím, zvýšený příjem třeba minerálů, soli, vitaminů, větší zavodnění, aby si na to zvykli. Jo, tak přesně tak, jako tohle to všechno je v péči lékařů a fyzioterapeutů, takže tohle celý probíhá už jako soustavně. I v Budapešti bylo velký teplo, jo, takže to bylo podobné. Tady je to trošku jiný, teď je tady půl pátý výheň veliká, teda hřiště taky jako takový vyschlý, takže věřím tomu, že to dají zítra pořadatelé do pořádku a že to bude dobrý zápas. Akorát prostě ty fanoušci se obávám, že ty budou chybět.
Jonáš Bartoš, Deník Sport. Já bych možná i otázku směrem k Petrovi mluvčímu, právě ještě s ohledem na fanoušky, jestli přece nebylo ve hře třeba i s pomocí fačru vypravit nějaké letadlo pro ty, co chtěli přiletět. Já se v tuhle chvíli omlouvám tím, že jsem v bublině s týmem, tak pojďme se spojit po tiskovce a můžeme zjistit, jestli to bylo ve hře, ale my v týmu jsme určitě letadlo vypravovat nemohli. Takže se spojíme po tiskovce, ano? Díky. Michal Kvasnica, Deník Sport. Dobrý den, pane trenére, chtěl bych se zeptat na vaše osobní pocity před zápasem, možná kariéry, jak se vám spí, jestli přichází nervozita, natěšenost, protože celý národ se na to těší, věří vám, že zabojujete o ten Londýn. A pod dotaz, jak těžké je za ty 4 dny zas trošku přeměnit taktickou přípravu na zas trošku jiné rozestavení. Dáni jsou zase trošku specifičtější o něco jiného než Nizozemci, tak jaký to bylo ta příprava? Děkuju. Tak jako... Jestli se na to těším, samozřejmě moc se na to těším, to je jasný, zároveň s tím je to prostě, cítím ten závazek prostě, že, a což je dobře, že ty lidi to hodně zajímá a jsou taky natěšený, takže zároveň i tlak, spánek, je to takový jako před zápasem, to je podobný, možná uvidíme dneska, jak to bude, ale na mě až tak tolik nezáleží, doufám, nebo věřím, že hráči se na to vyspí a připraví se na to dobře. Příprava probíhala, byť s tím přesunem taky na Dány, máte pravdu, Dánové nastoupili v rozestavení trošku jiným na začátku turné, teď přešli na pětiobráncový nebo tříobráncový systém a jsou schopni i v průběhu toho zápasu změnit to rozestavení. Nicméně já věřím, že ať na videu nebo i na hřišti hráči to pochopili a věřím tomu, že na to budou připraveni. Vicky Sparks, BBC. Hello. I just wanted to ask, you mentioned the team spirit of Denmark earlier. I think we have all been so impressed because of what they've gone through. They are, as we say in England, the neutrals' favourites for a lot of people. How do you deal with that as an opposition manager and team who absolutely want to win this match for your country? Tak to je teda těžká otázka, nevím, nesondoval jsem to, jestli je víc fanoušků dánských nebo českých. Včera ráno v televizi jsem poslouchal Andy Murrayho a ten naopak říkal, že postoupí Češi z toho zápasu našeho zájemného, tak uvidíme po zápase, jaký to bude. Kdo se bude víc radovat, kolik lidí. A protože už další otázky nevidím, tak pro tuto chvíli děkuji jak vám za účast, tak trenérovi za odpovědi a uvidíme se zase zítra po zápase. Díky moc a hezký zbytek dne. Skáno.